Pořadatelem turnaje ve stolním tenise, který se hrál v sobotu dopoledne v Uherském Hradišti, byla jednota Orel a oblastní charita. Hlavní cenou však nebyl pečený orel, jak název turnaje uváděl, ale pravá slovácká kachna. Za zelenými stoly se představili hráči celkem ve čtyřech kategoriích, od benjamínků přes žáky až po muže a ženy. Jedná se o první ročník tohoto turnaje a věříme, že bude mít svou budoucnost a že si získá své příznivce z řad veřejnosti města Uherského Hradiště. Tak jak to už u prvních ročníků bývá, ani tady se příliš velká účast hráčů neobjevila. Možná jsme čekali trochu větší účast, ale na druhou stranu měsíc duben už je měsíc, kdy to lidi táhne na zahrádky, tak ta účast 13 hráčů, díky za to a jsme rádi, že se tento turnaj v tomto počtu může uskutečnit a věřím, že o to víc to bude zajímavější pro ty hráče, že si více zahrají a více si odnesou sportovních zážitků. V turnaji se v jednotlivých kategoriích utkali hráči systémem každý s každým, který nejlépe určil ty nejlepší. Po zajímavých bojích se v kategorii žáků radoval z prvenství Petr Plevák před Dominikem Krpalem. V ženách zvítězila Martina Basovníková před Bronislavou Mirošovou a v mužích si pečeného orla odnesl domů Bohuslav Blaha, který na druhé místo odsunul Josefa Šuranského.